1944. Sovětský svaz zahájil na východní frontě mohutný tankový útok proti německému Wehrmachtu. Věděli jsme, že se blíží. Řekli nám, dejte si pozor na ruské tanky. Na obklíčené Němce se vrhala jedna vlna tanků za druhou. Sověti nasadili do útoku 1580 tanků a samohybných děl. Museli jsme je zastavit, protože kdyby se dostali do Německa, bylo by mnohem hůř. Němci bojovali proti obrovské přesile a snažili se sovětské útočníky zastavit. Stáli sami proti téměř 2000 ruských tanků. Na něco takového se nedá do smrti zapomenout. Rudá armáda se střetla s německým Wehrmachtem v jedné z nejrozsáhlejších tankových bitev. V sázce byl osud Pobaltí. Byl to úkol pro sebevraha. Česká televize uvádí sérii kanadských dokumentárních rekonstrukcí největší tankové bitvy. Pobaltí 1944. Červenec 1943. 2 roky trvající krvavé boje mezi Sovětským svazem a nacistickým Německem vyvrcholily v okamžiku, kdy Hitler nařídil svým jednotkám provést poslední pokus o rozdrcení Rudé armády. Po týdnech těžkých bojů u města Kursk byla německá armáda na ústupu. Bitva u Kursku ovlivnila celý výsledek války. Pro Rudou armádu to byl bod obratu. Na podzim 1943 připravili Sověti rozsáhlou ofenzívu, jejímž cílem bylo vytlačit Němce jednou provždy z území Sovětského svazu. Plán byl jednoduchý. Zaútočit podél celé východní fronty s drtivou početní převahou techniky i živé síly. Na severu měli Sověti postupovat přes pobaltské státy, na východní Prusko a dál směrem na Německo. 14. ledna 1944 sovětská armáda zaútočila. Protažení v Pobaltí Sověti vyčlenili 3 fronty s 1 200 000 mužů, 17 000 děly a více než 3 000 tanky a samohybnými děly. Sovětské tankové jednotky vždy spoléhaly na početní převahu. Rusové formovali velké skupiny tanků a vrhali je v celých vlnách do jednoduchých přímočarých útoků. Páteřním typem sovětských tankových sil byl střední tank T-34. Při hmotnosti necelých 30 tun byl vyzbrojen kanonem ráže 76 mm. Skloněný čelní pancíř měl sílu 45 mm. T-34 byl vyváženou kombinací palebné síly, pancéřové ochrany a pohyblivosti. Když Rudá armáda tentokrát zahájila ofenzívu, byla její převaha tak velká, že německé jednotky neměly šanci. Německé jednotky musely ustoupit, stáhnout se na takzvanou Panther-Votanovu linii. Pro obranu Panther-Votanovy linie byli Němci schopni postavit jen asi 600 000 mužů, 7 000 děl všech ráží a asi 1200 tanků a samohybných děl. Němci se snažili co nejrychleji linii zesílit zbývajícími tanky, ale rychle postupující Rudá armáda je obešla. Sověti linii prorazili a vytvořili 15 kilometrů hluboké předmostí na západním břehu řeky Narvy. Nyní ohrožovali křídlo německé skupiny armád Sever a životně důležitou železniční trať. Před hlavním útokem vyslali jednotku tanků T-34, aby prověřila pevnost německé obrany v sektoru bráněném 2 útočnými děly.
Bránili jsme oblast poblíž Kinderheimu. Měli jsme tam rozmístěna samohybná děla. Řekli nám, dejte si pozor na ruské tanky. Věděli jsme, že se objeví, protože před našimi postaveními byla naše pěchota. A ta nám hlásila z lesa podezřelé zvuky, podobné hluku tanků. Zatím jsme je neviděli, protože byli ukryté mezi stromy. Celou dobu jsem nesundal oči ze zaměřovače. Nakonec jsem mezi stromy zahlédl nějaký pohyb. Byl jsem si jistý, že se blíží Rusové. Nahlásil jsem to veliteli. Řekl jen, dobrá, střílejte. Sturmgeschütz 3G bylo samohybné útočné dělo. Díky nízké siluetě a 75 mm kanonu s vysokou úsťovou rychlostí bylo v německém arzenálu velmi účinnou protitankovou zbraní. Do roku 1944 zničili kolem 20 000 sovětských tanků. První ranou jsem zasáhl, ale tank nevykazoval žádné známky poškození. Jakmile jsme vystřelili, nabíječ zasunul do závěru další náboj. Znal jsem vzdálenost cíle. Jediné, co jsem musel udělat, bylo nastavit 1 nebo 2 stupně opravu a vystřelit. Dostali jsme ho. Ničili jsme je jednoho po druhém. Měli 10 tanků. Opětovali palbu, ale nestříleli přesně. Vypadalo to, že to moc neumějí. V německé armádě se říkalo, Rusů se nebojte, první ranou se nikdy netrefí. Další štuk stál asi 100 metrů od nás. Zničil 2 tanky. Třetí tank začal couvat. V tom jsme ho zasáhli my. 4. byl víc vzadu, ale přesto jsme ho zasáhli. Po zásahu začal ustupovat. Kolega ho držel v zaměřovači a zničil ho. Všechny ostatní tanky se stáhly. Zničili jsme jich 6. Oni nás nezasáhli ani jednou. Byli strašně pomalí. My jsme stříleli rychleji a přesněji. Nahlásil jsem výsledek veliteli. Řekl jsem, že jsme měli štěstí, že jsme je pokaždé zasáhli první ránou. Odpověděl, že jsme neměli štěstí, že jsme tak byli vycvičeni. Díky lepšímu střeleckému výcviku pouhé 2 štugy ovládly bojiště. Ale jejich vítězství nemělo dlouhého trvání. Boje se brzy značně přiostřily. Němci v zoufalé snaze zastavit množství útočících T-34 nasadili do boje svůj nejvýkonnější tank. 57-tunový Tiger. Leden 1944. Sovětský svaz zahájil na východní frontě rozsáhlou ofenzívu proti německým jednotkám. Na severu Sověti zaútočili na Panter-Botanovu linii, kde se však bojem zoceleným německým jednotkám podařilo početní převahu odrazit. Řekl jsem mu, že jsme měli štěstí, že jsme je pokaždé zasáhli první ráno. Odpověděl, že jsme neměli štěstí, že jsme tak byli vycvičeni. Po několika týdnech bojů se Sovětům podařilo na německém jižním křídle vybudovat malé předmostí. Nyní plánovali udeřit směrem k Baltskému moři a německou skupinu armád sever obklíčit. Ale museli zaútočit dřív, než jarní tání promění zmrzlou půdu v moře bláta, kterým neprojedou ani tanky. Do poloviny března shromáždili mohutné tankové síly, jejichž náporu nemohli Němci dlouho vzdorovat. V roce 1944 měli Němci k dispozici jen 16 tanků a 109 samohybných děl.
Sověti měli 1580 tanků a samohybných děl. Tváří v tvář palebné a početní převaze vyslalo německé velení na místo jednoho ze svých nejzkušenějších tankových velitelů, generál poručíka Hyacinta Strachwitz von Gross-Zauche. Velitel dostal přezdívku Panzergraf, tankový hrabě, protože to byl nejlepší generál tankových vojsk a šlechtic. Byl velmi oblíbený a navíc velmi vzdělaný. Generál Strachwitz rychle posílil protitankovou obranu na Panther-Wotanově linii, ale měl další problém. Musel udržet zásobovací linie. Německá armáda už měla jen málo vozidel. Kromě toho měla i nedostatek paliva, protože paliva byl nedostatek v celém Německu. Pro dobře zásobovanou Rudou armádu to mohlo být snadné vítězství, ale generál Strachwitz měl jednu výhodu. Elitní tankovou jednotku, kterou mohl nasadit na nejohroženějším úseku fronty. Nejlepšími tankovými osádkami na německé straně fronty disponoval 502. těžký tankový prapor. Hvězdou 502. praporu byl Otto Carius, který z něho udělal jednu z nejúspěšnějších tankových jednotek německé armády. 17. března 1944 byl prapor uveden do stavu bojové pohotovosti a vyslán proti tankům Rudé armády na životně důležitou křižovatku bráněnou německou pěchotou. Otto Carius a jeho spolubojovník, také tankové eso Albert Kerscher, dorazili právě, když Sověti zahájili těžkou dělostřeleckou přípravu. Rusové pálili ze všech hlavní. Palba pokryla celý prostor. Připadali jsme si jako v pekle. Moře plamenů, neustálá palba, neustálé výbuchy. Byl to takový rachot, že nám zaléhaly uši. Po palebné přípravě vyrazily kupředu sovětské tanky T-34. Mezi nimi a jejich cílem stály jen dva tanky Otto Cariuse a Alberta Kerschera. Vývoj tanku Panzer VI s hmotností 57 tun byl zahájen v roce 1937. Tank byl vyzbrojen kanonem ráže 88 mm. Díky 100 mm silnému čelnímu pancíři dokázal odolávat palbě T-34. Carius vyslal Kerschera napřed na otevřený prostor přímo před hlavně postupujících T-34. Bylo zřejmé, že na nás útočí mohutnými silami, které dostali za úkol rozšířit předmostí na řece Narva. T-34 se blížily maximální rychlostí. Jedním z rozhodujících faktorů byly vysílačky. Němci dbali na to, aby byly všechny jejich tanky vybavené vysílačkami. Díky tomu dokázali pružně reagovat na změnu situace na bojišti. Dokázali si s Rusy doslova pohrávat. Mohl jsem Kerschera přesně instruovat. Všechno se seběhlo během okamžiku. Vjeli do kráteru po granátu a nemohli ven. Zatímco Sověti pokračovali v útoku, Carius je ničil palbou z kanonu jednoho po druhém. Snažili jsme se tanky zasáhnout mezi věž a korbu. Tam byla největší pravděpodobnost, že budou hned zničeny. Zbývající T-34 ani neopětovali palbu. Zřejmě ani netušili, kdo a odkud po nich střílí.
Pokus o ovládnutí dopravního uzlu selhal. Ofenzíva Rudé armády podél celé fronty v Pobaltí uvázla v jarním tání. Sověti mezitím postavili pro letní ofenzívu ještě silnější armádu v síle přes 1 000 000 mužů. Doufali, že se jim podaří německé vetřelce jednou provždy rozdrtit. Začátkem roku 1944 bránila německá armáda Panther-Wotanovu linii proti početní převaze sovětské armády, která se ji opakovaně pokoušela prorazit a postoupit k Baltskému moři. Moře plamenů, neustálá palba, neustálé výbuchy. Dostali jsme se do stavu, že jsme Rusy bytostně nenáviděli. Snažili jsme se jich zabít co nejvíc, protože kdybychom to neudělali, pozabíjeli by oni nás. Přicházející jarní tání zkomplikovalo pohyb tanků. Boje ustaly a podél celé Panther-Wotanovy linie zůstaly ležet hromady zničených tanků. Historici dodnes nacházejí v estonských lesích stopy připomínající tyto kruté boje. Celý tento les vyrostl na bývalém bojišti. Tohle je ruská protipěchotní mina z druhé světové války. Tehdy tu probíhalo tolik bitev, že všude kolem leží hromady železa. Tohle je boční pancíř T-34, jednoho z nejznámějších sovětských tanků druhé světové války. Když se tu kolem projdete, tak všude najdete krátery. Bitvy, které tu probíhaly, byly velmi urputné a obě strany utrpěly těžké ztráty. Ale Rudá armáda se nedala odradit a na jaře 1944 začali Sověti připravovat rozsáhlou letní ofenzívu. Klíčem k úspěchu byl výkonný zbrojní průmysl, který dokázal měsíčně vyrobit až 1300 tanků T-34. Německá třetí říše neměla šanci zvítězit, protože moderní války se nevyhrávají na bojištích, ale ve výrobních závodech. Třetí říše dokázala za celou druhou světovou válku vyrobit jen asi 35 000 středních a těžkých tanků, zatímco spojenci jich vyrobili přes 200 000. Koncem jara měli Sověti k dispozici přes 1 200 000 mužů a 2 500 tanků, připravených konečně vytlačit vzdorující Němce z Pobaltí. Sovětská ofenzíva začala přesně 22. června na 3. výročí zahájení německého útoku na Sovětský svaz. Během pár týdnů postupovaly 4 sovětské fronty přes Estonsko, Lotyšsko a Litvu a tlačili německou armádu směrem k Baltskému moři. Na jižním křídle Sověti postoupili o téměř 200 kilometrů směrem k Ryšskému zálivu. Rozsah a prudkost útoku více než 1 000 000 vojáků Němce zaskočili. Útočili jsme na ně všude a ze všech stran. Kdekoliv se objevili, tam jsme je ze všech sil bili. Utrpěli těžké ztráty. Šli od porážky k porážce.
Rudá armáda se valila jako parní válec. Po této bitvě již Němci trvale ustupovali. Němci před drtivou početní převahou v Pobaltí ustupovali podél celé fronty. Hitler svým velitelům nařídil provést další protiútok. Německé tanky se znovu vrhly do téměř sebevražedného útoku. Jehož cílem bylo sovětskou armádu překvapit a s trochou štěstí zpomalit její nezadržitelný postup. Kdysi silné tankové divize, které mívaly v roce 1941 kolem 120 až 140 tanků, teď měly pouhých 9 až 12 tanků. Fungovali jako hasiči. Posílali je z jednoho obtížného boje do druhého. Jedinou možností, jak získat na malý moment převahu, bylo využití momentu překvapení. V tomto směru byl Otto Carius mistrem. Když hlídky ohlásily sovětské tanky v jedné vesnici poblíž fronty, nechal nastartovat 8 Tigrů a vyrazili. Byli jsme úplně sami. Někde v údolí byla vesnice, ve které pozorovali ruské tanky. Ta vesnice se jmenovala Malinovo. Zaútočit schodů by bylo riskantní. Museli jsme vyváznout pokud možno beze ztrát. Jejich tankový prapor byl v celé skupině armád Sever jediný na celých 1800 kilometrů fronty. Stáli sami proti asi 2000 ruských tanků. Otto Carius přišel s odvážným plánem. Potřeboval všechny tanky z vesnice Malinovo vylákat do otevřeného prostoru. Se 2 tanky jsme projeli maximální rychlostí vesnicí, abychom Rusy překvapili. Nesměli jsme se dostat ke střelbě. Já jsem jel ve vedoucím stroji, oba jsme se snažili co nejrychleji dostat do středu vesnice. Připravovali léčku. Proto museli využít moment překvapení. Moment překvapení byl jejich největší výhodou. Všichni jsme věděli, že rozhodující je rychlost. Kerscher si všiml, že věže 2 ruských tanků se otáčejí. Okamžitě zastavil a oba zničil. Když se dostali hlouběji do vesnice, čekalo jen nepříjemné a nebezpečné překvapení. Volal vysílačkou a upozorňoval na pravou stranu. Na okamžik jsme se zarazili. Mysleli jsme, že Rusové proti nám nasadili náš ukořistěný King Tiger. Nebyl to však King Tiger, ale nový těžký tank ze sovětského arzenálu, který byl naopak navržený speciálně pro boj s německými těžkými tanky Tiger. Východní fronta 1944. Sovětské a německé jednotky už 7 měsíců bojují o ovládnutí pobaltských zemí. V červenci zahájila sovětská armáda mohutnou ofenzívu s více než 1 milionem mužů. Němci stáli proti obrovské přesile. V jižním Lotyšsku vedlo německé tankové ESO Otto Carius útok proti sovětským tankům v obci Malinovo. Připravovali léčku. Proto museli využít moment překvapení. Moment překvapení byl jejich největší výhodou. Ale Otto Carius a jeho bojový druh, také tankové ESO Albert Kerscher, narazili ve vesnici na nepříjemné překvapení. Nový sovětský těžký tank. Mysleli jsme si, že Rusové proti nám nasadili náš ukořistěný King Tiger. Němci narazili na sovětský těžký tank IS-2. Tank, pojmenovaný po sovětském diktátorovi Josefu Stalinovi, byl odpovědí Rudé armády na německé tanky Panther a Tiger.
Čelní pancíř měl sílu 120 mm a kanon ráže 122 mm dokázal zničit i těžký tank Tiger. Na okamžik jsme se zarazili, ale rychle jsme se vzpamatovali a zahájili palbu. Tank začal hořet. Na okraji obce Němci narazili na celou odpočívající tankovou jednotku. Karius a Kerscher měli jen chvíli času, než se sovětské osádky dostanou do svých tanků. Při této příležitosti se Němcům podařilo odhalit jednu slabinu tanku IS-2. Aby mohli nabíjet, museli mít kanon ve vodorovné poloze. Potom museli znovu zaměřit cíl a teprve potom mohli střílet. To jim zabralo příliš mnoho času. Kvůli pomalému nabíjení neměly sovětské tanky proti rychle střílejícím Tigrům mnoho šancí. Jen 2 ruským tankům se podařilo ustoupit směrem na východ. Žádný další nedostal příležitost z boje uniknout. Během přestřelky trvající necelých 15 minut zničili Otto Karius a Albert Kerscher kolem 15 sovětských tanků. Byl to jeden z nejpozoruhodnějších tankových soubojů celé války. Ale celkový obraz bojů zůstal nezměněn. Němci neměli šanci sovětskou ofenzívu v Pobaltí odrazit. Utrpěli těžké ztráty a my jsme pokračovali dalšími údery. Byli jsme je všude, dokud nepadli. V červenci 1944 se německá fronta začínala hroutit. Rudá armáda obsadila Vilnius a pokračovala v náporu na východní Prusko. První území samotné německé říše. Nemohli jsme si dovolit ustoupit. Museli jsme je zastavit, protože kdyby se dostali do Německa, bylo by mnohem hůř. Když se Rudá armáda přiblížila k hranicím východního Pruska, byla jednotka Rudolfa Salvermosera vyslána na nebezpečný průzkum. Byli jsme vedoucím vozidlem průzkumné jednotky. Měli jsme zjistit, kde je čelo ruských jednotek, udržet výšiny a zjistit jejich slabá místa. Byli jsme za takovým hřebenem. Byl to asi takhle strmý svah. Museli jsme se vysunout dopředu jen tolik, abychom viděli přes horizont. Najednou se ozvalo: pokračujte směrem k lesu. Odpověděl jsem: ale tak nás uvidí. Potom Rudolf Salvermoser spatřil nepřátelský cíl. Uviděl jsem tank T-34. Mířil přímo do lesa. Už byl téměř mezi stromy. Namířil jsem tím směrem. Byly asi 4 hodiny odpoledne a svítilo slunce. Ale když to máte nacvičené a máte dobrý zaměřovač, vystřelil jsem. A současně s výstřelem proti nám vyšlehl záblesk. Vykřikl jsem: pozor! Po 7 měsících urputných bojů Rudá armáda prolomila německé obranné pozice a v srpnu ji dělil už jen krok od překročení německých hranic a úderu na samotnou Třetí říši. Němečtí velitelé nutně potřebovali zprávy o pohybu sovětských sil. Proto vyslali na průzkum jednotku útočných děl Štuk 3, aby zjistila, kde je čelo sovětských sil. Měli jsme zjistit, kde je čelo ruských jednotek, udržet výšiny a zjistit jejich slabá místa. Uviděl jsem tank T-34. Už byl téměř mezi stromy. Vystřelil jsem a současně s výstřelem proti nám vyšlehl záblesk. Když jsem uviděl ten záblesk, vykřikl jsem: pozor! Zasáhli nás.
Vyskočil jsem ven a po kolenou se doběhla za vozidlo. Strašně mě bolela ruka, protože jsem ji měl celou popálenou. Popálený jsem měl i obličej. Všichni říkají, že to není možné, ale přísahám, že to tak bylo. V noci se mi o tom často zdálo. Uvažoval jsem o tom, co by se asi stalo, kdyby nás zasáhli jinam. Byl bych mrtvý? Na něco takového se nedá do smrti zapomenout. Rudá armáda drtila vyčerpané německé jednotky podél celé frontové linie. Sověti dostávali pravidelně čerstvé posily a byli den ode dne silnější, zatímco Němci mleli z posledního. Bylo zřejmé, že se dlouho neudrží. Koncem července už Rudá armáda téměř úplně obklíčila poslední ustupující jednotky skupiny armád Sever. Jednotky sovětského prvního pobaltského frontu se blížily k městu Riga a utahovaly sevření. Bojoval jsem až do konce války v Pobaltí. Účastnil jsem se velmi zajímavého výpadu. Naším úkolem bylo udeřit maximální silou. Dostali jsme k dispozici celou divizi, pluk těžkých tanků, raketomety a další jednotky. Ustanovek, těžký tankový polk. No ještě tam kое-что. Doufali jsme, že se nám podaří prorazit frontovou linii a postoupit k Ryšskému zálivu. Stремительным рейдом выйти на берег Рижского залива. Konečným cílem bylo obklíčení německých jednotek severně od Rigy, pod Talinem a v Estonsku. В Риге, в Таллине, в Эстонии, вот в этом месте мы их отрезали. 30. července 1944 sovětská armáda dosáhla Ryšského zálivu a obklíčila 30 německých divizí. Hitlerova poslední naděje na obrat ve vývoji situace na východní frontě pohasla. Mezi sebou jsme si říkali, teď už to nevypadá dobře. Němcům rychle docházela munice, palivo i jídlo. Opakovala se situace jako u Stalingradu. Tentokrát však v kotli uvízlo 500 000 mužů. Všichni si říkali, snad se k nám někdo probije a dostane nás odtud. Snad někdo přijde a zachrání nás. Němci znovu vsadili na generálporučíka Hyacinta hraběte Strachwice. Pověřili ho téměř nesplnitelným úkolem prorazit obklíčení Rudé armády a vytvořit únikový koridor. Měl k dispozici jen 10 tanků a pár dní. Osud 500 000 mužů ležel v jeho rukách. Všichni věděli, že je to úkol pro sebe vraha. Srpen 1944. Kdysi silná skupina armád Sever se zoufale brání v Pobaltí, aby unikla zničení v obklíčení. Dostali jsme se do stavu, že jsme Rusy bytostně nenáviděli. Snažili jsme se jich zabít co nejvíc, protože kdybychom to neudělali, pozabíjeli by oni nás. Německá skupina armád Sever byla obklíčena sovětskými jednotkami, které byly odhodlané ji definitivně zničit. Napadli nás, zabíjeli naše lidi, všichni jsme toužili po jediném, zabít co nejvíc Němců. 30 německých divizí, 500 000 mužů čekal druhý Stalingrad. Měli jen 2 možnosti. Vzdát se nebo bojovat do konce. Zůstávala jen nepatrná naděje na únik.
Nebezpečným úkolem byl pověřen generálporučík Hyacint hrabě Strachwitz, který se pokoušel vytvořit únikový koridor poblíž Ryšského zálivu. Zpravodajská služba hlásila, že je zde sovětská obrana nejslabší. Generál Strachwitz tam 21. srpna vyslal průzkumnou jednotku tvořenou 10 tanky Tigr. Jednotka proklouzla sovětskými liniemi a blížila se k lotyšskému městu Tukums, ležícímu nedaleko od zálivu. Město Tukums se hemžilo sovětskými tanky. Nejméně 50 tanků T-34 bylo rozmístěno v centru. Kdyby se je podařilo zničit, byla by ústupová cesta volná. Strachwitzova odvaha hraničila s šílenstvím. Němečtí důstojníci měli povoleno měnit rozkazy jednotkám, pokud to vývoj situace vyžadoval. Neměl prakticky žádnou pěchotu a vůbec žádné dělostřelectvo. Proto místo dělostřelectva použil námořní palbu. Generál Strachwitz a jeho štáb udržovali spojení s námořnictvem, takže mohli poměrně snadno řídit palbu lodních děl. Doufal, že se mu podaří vyřadit sovětské tanky dřív, než budou jejich osádky schopné zareagovat na německý útok. Generál Strachwitz zaslal německým lodím v Ryšském zálivu souřadnice vlastních jednotek. Bylo ojedinělé, aby byly jednotky Wehrmachtu podporované palbou lodí. Lodní děla střílela ze vzdálenosti 30 kilometrů. Granátům trvalo více než minutu, než dopadly na cíl. Palba byla intenzivní a účinná. Když generál Strachwitz dorazil se svými Tigry do Tukumsu, zbývalo mu zničit už jen pár posledních sovětských tanků, které se pokoušely uniknout. Sloupy kouře jasně vyznačovaly pohřební hranice zničených T-34. Odvážný útok generála Strachwitze vytvořil mezeru v sovětském obklíčení a umožnil vyčerpaným vojákům skupiny armád sever uniknout. Když se mě dnes zeptáte, jak jste to dokázali, nevím. Nikdo se nebouřil, nikdo to nechtěl vzdát. Byli jsme odhodláni vydržet až do hořkého konce. Díky ústupové cestě generála Strachwitze dokázalo z kotle uniknout téměř 500 000 mužů a ustoupit na západ. Druhý Stalingrad se nekonal. Ale rozsáhlý ústup byl začátkem konce Třetí říše. Rudá armáda před sebou tlačila Němce až k Berlínu. A v květnu německé hlavní město dobyla. Když se dnes pamětníci bojů v Pobaltí ohlédnou zpět, tak si kladou otázku, zda nebyly všechny přinesené oběti zbytečné. Mysleli jsme si, že bojujeme za vlast. Skutečně jsme tomu věřili. Byli jsme propagandou tak zpracovaní, že jsme věřili v Endsieg, v konečné vítězství. Když se dnes ohlédnu zpět, vím, že to byla hloupost. Ale když něčemu uvěříte, jste ochotní za to bojovat.
Pamatuji se na všechny padlé přátele. Všechny si pamatuji. Snad nalezli klid. Chtěli jsme zvítězit, nic víc. Chtěli jsme se zbavit nadvlády toho šílence Hitlera. Boje v Pobaltí si vyžádaly těžké ztráty. Obě strany ztratily stovky tisíc mužů. Tisíce civilních obyvatel všech 3 pobaltských zemí padly. Přišli o domov a veškerý majetek. Pozůstatky krutých bojů jsou dodnes rozseté po celém Estonsku. V roce 2000 historici vytáhli z malé řeky Narvy na ruských hranicích cenný nález, kompletní tank T-34. Jeden z mála kusů dochovaných v tak dobrém stavu. Tento tank je unikátní v tom, že nese na věži německé trámové kříže. Ten tank ukořistili Němci. Když začali ustupovat, potopili ho do řeky. Tak se to doopravdy stalo a tak to chceme prezentovat. Připravujeme muzeum, kde chceme všechny nálezy vystavit. Boje v roce 1944 tu byly velmi kruté. Zahynula spousta lidí. Prakticky každý z místních ztratil někoho z rodiny. Připravili Václav Kvasnička, Radek Panchartek, Jan Wagner, Vladimír Kudla, Jiří Čapka, Jaroslav Kaňkovský, Ivo Novák, Ladislav Krýsl, Zuzana Trimlová a Janoš Vaculík. Česká televize 2013.